Six? A Six, Six nemůže umřít přece? Lžiješ. Pojď, Six. Pojď. Tak co, můžeš chodit? Six? Zdá se, že to zvládne. Košek, budeš kulhat. No easyček, vůbec jistě není. Ale moje baterka, oh no. No. Nebyli jsme už takhle na pokoji? Jsi nějak vybavuju ty kresby. Tady tu mašinku vezmeme sebou, Six, ta nás bude chránit, budeme ji používat jako návnadu. Cítím totiž nějakou zradu. Shit, what the hell? Ty jedna boto! A zase televizka. Nazbíral jsem nějaký memories, kámo? Už mě to volá. No nic, jdu to tam šoupnout. Tak pošli to tam. Jeden. Dva. Už já jich měl víc, jo? Good. Hello there. I'm back. Tak co, doběhnu tam tentokrát? Six, jestli mě zase vytáhneš. Teďka měla být dostatečně vyčerpaná na to, aby to udělal. Ne, ale zkoušel jsem teďka mačkat ty klávesy, které mě dovedly k tomu, že jsem tam šoupnul ty memories nebo co. A ne, nepomáhá to. Musím běžet prostě ke dveřím. Oh. Já to dokážu. Já věřím, že to dokážu. Teďka to není totiž tak napínavý a už jsem fakt blízko. Hola, hej. Dveře otvírej! Co tam to neotevře? Mono! Oj, oj, oj. Co ty jsi za kovboje? Moment. Omlouvám se za lehké technické potíže, z nějakého důvodu se mi odpojila kamera a já nevím proč. Ale ještě jsem si to naštěstí všimnul v průběhu tejto partu. Oh, počkat, bylo to ještě pořád za mnou? Ne, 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 koukej to vypnout. To mám za to, že otevírám cizí dveře? Really? Nětkud. Nětkud. Já jsem schovaný, jak se vidí. O, tohle... mi moc neprojde. On se hlavně umí teleportovat do prčic. By the way, naprosto chápu, že jste neviděli moje reakce v průběhu tady té části, takže já vám jenom to shrnu. Ho, ho! Ok, zdrhám. Naschle, pane! Co by takový chlap mohl chtít po dětskách? Pane? No tak ale do prčic. Sexka nás to zavedla. Tohle to nebyla dobrá sklíš atol. Na. Vem si mašinku. Aj, oj, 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 oj. Sex? Myslíš, že nám tohle projde, jo? Oh, Six, tohle to nebylo dobrý. Já je chci jít pomoct, ale mně to nejde. Six! Oh no. Takže to bylo to, co jsme nacházeli. Když si tady ten týpek pro někoho takhle došel. Six! Ale Six se vrátí. Teď my za ní potom hrajeme, Six se vrátí. Six! Six! I will save you, Six!
Sex. Divný? OK, tak asi se mám dostat nahoru, I guess? Nope. Bez Six, nevím kudy kam. OK, další televizka. Takže teďka se budeme vsakovat přes ty televizky, jo? Nice. OK, tahle hra začíná být čím dál tím víc divná. Myslíš, že mi projde to, že do té televize vlezu znova? Myslíš, že to půjde? Ha? Jo! Oh yeah! Hele, já tam tu sex vidím v té televizi. Možná, že ještě není tuhá? Já nevím, co se s ní stalo, prostě si jí odnes ten kloboučník. Za záchranu Six. Za záchranu Six. Moje děvče. Moje pravidla. To tady rašnu jak svině. Nikdo mi nebude krást můj sex. Ah. Já přísám, že jsem se snažil to slést. Ale tohle byla zkratka, hold. OK, předpokládám, že zapneme televizku. Moment. Já mám ovladač na televizi, což znamená, že mám sakra tu jednu z nejdůležitějších věcí. Hahaha! Ho, ho, ho! OK. Jestli mám možnost tady ty věci ovládat, no tak teďka mám převahu, ne? Nad mistrem. Tohle to se bude ještě hodit, baby. Držubu. Počkat. Já si všiml... Secret! Secret! Policejní čapka! Oh nice! Já jsem vyšetřovatel únosu dívky! Seržante Smusič! Hlásili mi tady únos ženy! Věk 9 let! Únos unesl ho takový mistr Špejle. Pojďme to najít. Stopy. Všude tady cítím. Jsme blízko, jsme na stopě. Moment, teďka mi dochází. To není policejní čepice, to je poštovní čepice, že jsou tady všude obálky. No a co? Můžeš vsáknout, prosím? Můžu dovnitř? Já jenom, že bych se docela rád prošel. Tohle televizí, můžu? Vsákni se tam, ty kde? Kamo? Kamo? Ty nemáš kam? Ty nemáš kam se tady vsáknout, co? Co s tebou? Jak to? To mám za to, že jsem tam tu televizi vypnul, nebo co? Oh, I get it now. Já to mám fakt za to, že jsem tam tu televizi vypnul. To znamená, že já se... zapnu ještě? I don't know. Hupsi? Good. Máme to propojený. Jdeme na to. Já to mi stejně nepomůže, když já teď do toho vlezu, ne? Já nevím, jak se dostanu na druhou stranu. Tady na druhé straně televize nevidím, ale asi to přeskočím. Hejja! Jo, světlo. Pff. Tak nic. Hele, já stejně mám pocit, že bych to mohl potom zasnout. Kašlu na to. Nejde to, je to moc daleko. Mimo signál. Ten fráž tam prostě nedosvítí. Hop. Pohodě. Good. Tebe, co tady to je všechno za dopisy? Myslíte, že to je Santovi? Půr děcka. Teda Santovi, co to kecám? Ježíškovi. Jo. Pak jsem v Americe, ty vole, někde? Ne. Jedu bomby! Co to je zase tady za party? Co to tady poslouchám, a?
Strašno, já vám možná vypnu televizku, co říkáte? Tady nic není? Ne, škoda. Hele, je hodně mlahavá, ať se potom uklidní. Ne, tady ten je moc malej. Tady to pořádný vínko, ale tady vidím, no jo. To slečno uklidní a já jí vypnu televizku. A ona nebude tak nadávat. Slečno, máte chuť na vínko? Here you go! Tve, ty je to úplně jedno. Zkusím po ní hodit něco jiného. Hejja! Tvoj, ona tady asi neuklízí, ty víš, nedělá problém tady ty střepy. To já bych prskal hned. Já to po ní nemůžu hodit. Vra, slečno, já vám to možná zkusím vypnout. Už ta nadává. Slečno, je to pro vaše dobro! Je to pro vaše dobro! Slečno! Ty, ona mě saje! Tak přece jen to je uklízečka, tvoje, je to takový vysavač trošku. Tady ty strašně vysavačský nemám vypínat televizi celé evidentně. Tak co s ní, ty vole? Já nechám člověk na televizku, ty se to tam líbí. Protože tady z toho balkonu budu moct rozsvítit další televizi. No jo. Jak jinak. Tak jo. Jak to teďka načasovat? Slečno, uděláme si takový malinkatý okruh, jo? Já vám to vypnu a se zase zapnu. Už to nezajímá? Bo nejdeš mi tu druhou? No nic. Já tam zatím vlítnu. Moje televizka. Ty vole, doufám, že jste úplně stejný jako tady ta paní. Jakmile vám někdo vypne YouTube, jdete koukat na jiný monitor. Tyve, to je závislá jako to prase. Zapadá musí koukat, ale já jí to vypnu. Slečno? Žádná televize pro vás. Ne, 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 už dost. Už jste si užila dost srandy. Teď mi je na tu druhou, jo? Ne, hrozná ženská. Tyve, tady taky jdou dobrý bomby. Pane, je mi to úplně jasný, hele, tak. Jeden, druhej. Ježiš, to je debil. To jsem neviděl. O, dobrý, dobrý. Ne, les nahoru. Les nahoru, ty kidajzno. Good. Ta televize byla nějaká křehoučka. Tam dávali nějaký velmi křehké obvody. Ale nevypadá to, že jsme na stopě 6. Přijde mi, že docela tady prostě si jedeme bomby sami. Bacha, jedu! Co je, pane, co tam koukáte tam dozadu? Oh no. Já mám pocit, že jim přestali oblíbení youtuberi natáčet videa. Oh no. Jo, ale pozor. Tamhle něco je. Co by to mohlo znamenat? Kámo, ty je to v tom jako necháš? Já si myslím. Tak jdeme, můžeme jít. Čiže já jsem možná měl proběhnout víc doprava. Třeba tam mohla být čapka! No, no to se mi úplně nezdá. Dámy a pánové, uvidíme se zase v příštím partu. Navštivte smysl.cz, jestli chcete podpořit tady ten kanál, mějte se a zatím čus!